O můj bože, tak tohle bylo úžasný. Ale než se k tomu dostaneme, jen si postižuju. Proč to sakra byly dva díly? Čtvrtá a pátá epizoda měl být jeden 55 minut dlouhý díl a bylo by to o tolik lepší, když to vydávají týdně. Ale mimo to a pár nedokonalých škraloupů, šlo o naprosto skvělou epizodu. Celý týden jsem byl v obavách, že pátá epizoda hned nenaváže na tento souboj, anebo že se tento souboj úplně přeskočí a uvidíme jen jeho následky. Čehož jsem se upřímně i bál v prvních vteřinách této epizody, kde se Osha probudí po odhození a nevidí nic než mrtvého Jedie. Ale pak to začne. Naprosto fenomenální souboj tohoto Sitha proti jedijské přesile, kde je pomocí své chaotičnosti, nepředvídatelnosti, napadání jejich myslí likviduje jednoho po druhém. Absolutně jsem nadšený, že ta jeho helma má takové brutální využití v boji. Je totiž vytvořená z kortosisu, extrémně vzácného kovu, které nejenže odolá úderu světelného meče, ale je schopen absorbovat jeho energii, což vyústí v krátké selhání světelného meče. Bylo naprosto skvělé vidět, jak jsou Jediové nepřipravení na hrozbu tohoto typu, nepřipravení na jeho styl boje pomocí hlavy, kovových chráničů a nepřipravení na kortosis. Tohle je už teďka jedno z mých nejoblíbenějších setkání Sitha s Jedi, jaké jsem kdy měl tu čest vidět. To, jak tu ten Sith agresivně prochází mezi Jedi jak nůž máslem, ovládá bojiště, odzbrojuje Jedi, které na poslední chvíli zachrání Yord, jen aby byl zraněn a on je stejně dorazí. Moment, kdy je Yord připraven bojovat do poslední chvíle, když leží na zemi a Osha vystřelí omračující paprsek, který nemá vůbec efekt na tuto temnou, mocnou bytost. To, jak využívá sílu, ta choreografie, nápady, napětí, emoce, to všechno tu je. A pokud se najdou někteří diváci, kteří i tohle budou sakra kritizovat, tak jsou pak už opravdu ztracení. Já totiž fakt netuším, co by se na těchto soubojích v této epizodě nemohlo lidem líbit, obzvláště Star Wars fanouškům. Tenhle díl dostal mým očekáváním po tom skvělém vybudovaném konci minulé epizody absolutně naplno a dokonce i odůvodnil některé podivné scény z předchozí epizody tím, že jim dal nový kontext a význam, jako třeba ti podivní hmyzáci, kteří najednou dávají větší smysl, když víme, že je přitahuje světlo, čili i víme, proč tak napřímo naletěl na Solův světelný meč. Navíc jejich využití v této epizodě bylo chytré pro přerušení boje, aby to dávalo smysl, proč ten Sith tam všechny nepovraždí. Takže jo, proto to měla být ideálně jedna epizoda, ale chápu, že až tohle stop bude v celku, tak tenhle problém prostě vymizí z toho seriálu, takže nejde o nic zas tak zásadního. Miluju ten moment, kdy Osha utíká před světelným mečem, který dohání, Soli na poslední chvíli zachrání a pak dojde na to pomalé budování s padlými stromy. Takový až samurajský kovbojský napětí. Souboj Sola a Sitha ukazuje, že jsou si rovnocennější protivníci a dochází tu na více rozvahy a vzájemného respektu. Očividně také mají Sol a tento Sith nějakou společnou minulost, o které se snad dozvíme víc, protože to působí, že tento Sith má obrovskou nenávist vůči Jediům, jak operují a vnímají je jen jako podvodníky. Zároveň ta helma chrání tohoto Sitha před tím, aby mu četli Jediové mysl, což je opět skvělé využití. Připomíná mi to Magneta a jsem rád, že ta přilba není prostě jen na sílu cool doplněk oblečení, ale je to spíše nástroj, který dává této postavě výhodu. Celé auře této postavy taky napomáhá jeho děsivý projev plný šílenství a nenávisti. No, no, no. Mezitím Osha a Yord prchají džungli, která konečně působila rozsáhleji, uvěřitelněji, plná zvuků tvořící atmosféru živoucího a nebezpečného ekosystému. Neměl jsem tu ten ateliérový pocit, ale cítil jsem tu úprk napříč opravdovou divočinou. Taky mi tu přišla naprosto skvělá zuřivost Jackie, která právě viděla, co se stalo, jak spousta jedinců z jejího řádu je mrtva a naprosto nelítostně se tak vrhne na Mei, kterou za to všechno viní. Jejich souboj má taky parádní choreografii a je super vidět, jak se Jackie drží toho pravidla, že netahá světelný meč, pokud to není nutné. Takže se dočkáme opět pěstního souboje. Celý souboj také krásně okořeňovaly pouta, která se postupně snaží Jackie nasadit, a také to, jak se tu využívaly i předměty z prostředí. Mělo to na mě takový lehce Jackie Chanovský vibe. Tahle to byla perfektní výměna dialogu Sola a Sitha. Jaký mistr by schovával tvář před svou učednicí, na což Sith odvětí, to řekni ty mně. Což byla opravdu silná a chytrá narážka na pozdější odhalení epizody, že mistr Sol a Jediové něco skrývají před Oshou, co se stalo té osudné noci. Celkově oceňuji, že naše postavy během soubojů schytávají rány, což ji dodávalo pochybám Oshi a Yorda v jejich úniku. Ale Yord důvěřuje své kolegyni, že to zvládne.
Potom tu je parádní moment, kdy se Sid vypaří, aby se věnoval důležitější chvíli někde jinde. A následně dostaneme popis jeho stylu bojování od Yorda, který jen upevní respekt z této osoby. Jackie tedy konečně zadrží Mei, ale objeví se tam Sid, se kterým se pustí do boje. Ze začátku to pro ní nevypadá moc dobře, ale nakonec dokáže dobře držet krok. Boží moment byl, jak jí přestal fungovat meč a tak ta sila ten Kelnakův, díky čemuž pak bojovala s dvěma světelnými meči a šlo vidět, jak to na chvíli si ta vyvedlo z míry. Skvělý byl i tento malý úšklebek od Jackie, který pomohl tomu, aby si člověk zamiloval. V tomhle díle mi tato postava opravdu přirostla k srdci, proto bylo potom devastující, co se jí stalo a jak brutálně byla zabita. Ta zlovolnost těch tří propíchnutí byla absolutně brutální, zrovna když se Solem tak skvěle spolupracovali. Zrovna když Jackie Mei ukazovala, že jí hodlá chránit před čepelí jejího mistra i přes to, co vše udělala. Zrovna když rozbila Sithovou helmu, tak ji on stejně vyvede z míry a překvapí druhým světelným mečem. A Sol musí sledovat, jak jeho padavanka před ním umírá. Tohle bylo šokující. Čekal jsem smrt těch Jediů, kteří přišli na misi, ale smrt jedné z hlavních postav to úplně zvedlo úroveň hrozby tohoto záporáka, který se odhalí býti Kimirem. Tohle odhalení bylo lehkým zklamáním, protože to bylo tak strašně moc očividný z předchozího dílu, až to bolelo. A kdybychom to nečekali, bylo by to mnohem silnější a ještě by to ten moment pozvedlo mnohem výš. Ovšem musím uznat, že mě tato epizoda vyvedla z omylu. Čekal jsem, že Kimir už nebude působit jako respektuhodný Sith, ale to, že ji odhalili už teď, tomu pomohlo, protože se s ním bude pracovat v dalších epizodách. A kdyby si to nechali až na konec seriálu, bylo by to mnohem horší, skrz to, jak očividný to je. Zároveň Manny Jacinto tu předvedl vynikající výkon v ukázání různých poloh. Působil mnohem více drsně a děsivěji, než bych od něj kdy čekal. Zvlášť když tohoto herce znám ze skvělého Good Place, kde hraje ale naprosto neškodného troubu. Tohle je brutální kontrast a tvůrci tu prostě odvedli sakra dobrou práci v tom, aby mě přesvědčili, že Kimir opravdu může být drsným Sithem. Osha se mezi tím rozhodne, že Zorde musí Jediům pomoct nebo všichni umřou a tak využije své baterky a hmyzáku, aby je nalákala zpátky, ovšem po cestě vycítí tragickou smrt Jackie. Následně dialog Kimira, Sola a Mei byl naprosto skvělý. To, jak zahodí svůj plášť, jak drsně nakládá z Mei a jak jí drží světelný meč u hlavy. To vše bylo vynikající. Skvěle se tu následně rozpracovávají témata, které seriál zatím jen načrtnul. To, že Jediové prakticky drží monopol na sílu a rozhodují o tom, kdo ji může a nesmí používat a co se bude dít se všemi na sílu citlivými dětmi. Čili jsou proti svobodné existenci lidí, jako byl ten koven čarodějek, a nebo jako je Kimir. Sith, který chce jen svobodu, chce si dělat, co chce. Zároveň jde cítit, že má nějaký hlubší konflikt s Jedi a tím, že by Jedi zabil někoho neozbrojeného, chce prokázat, že jsou naprosto falešní a skažení, jak je vidí on. Jediové nechtějí jeho existenci a tak je nenávidí, což potom potrhuje i moment, kdy nad ním Sol na chvíli získá převahu a téměř jej popraví. Působilo to skoro, jako by Kimir chtěl, aby to udělal, aby prokázal jeho pointu. Jednoduše se mi strašně líbí, že tu jde o více ideologický konflikt, o svobodě síly a o tom, kdo může používat sílu a kdo dal pravomoc Jediům rozhodovat o všech uživatelích síly. Líbí se mi, jak je Kimir zklamaný z Mei a už ji nechce po její zradě jako svou učednici a chce se jí prostě zbavit. Ovšem ještě předtím byl skvělý nástup Yorda na scénu, kdy si přivolal tu helmu a používal jako zbraň proti tomuto Sithovi. Obom se na chvíli vypne meč a Yord je překvapený z Kimirovy tváře. Bohužel pro Yorda Kimir meč nepotřebuje a Yord taky umírá? Bože, tahle epizoda má teda neuvěřitelný koule. Jestli tohle není naprosto brutální vybudování záporáka, tak já nevím. Následně ten jeho úšklebek nad tím, jak ublížil Solovi, byl k nezaplacení. Stejně jako předtím řekl o Jackie, jo, tak tohle bylo její jméno? To následně, jak z ní Sol vymlacuje duši a hodlá ho popravit. Následně Kimir zasekává semínka do Oshi o tom, kdo je její mistr ve skutečnosti a co se skutečně stalo oné osudné noci. Osha tedy využije svého plánu a na chvíli se Sitha zbaví. Osha chce vědět pravdu, ale než na to dojde, tak Mei omračuje Sola a tyto dvě sestry si spolu konečně promluví po tolika letech. Jde mezi nimi cítit láska i nenávist. Mei dále prohlubuje záhadu o oné noci, když tvrdí, že jí Jediové vymyli mozek. Což teda schizofrénnost postavy Mei, jediná věc, co mi opravdu hodně vadila na této epizodě, a to, jak v jednu chvíli chce svěřit svůj život Jediům a v druhou chvíli se zase snaží opět zabít a pak tvrdí, že jsou nejhorší a jsou to vymývači mozku a že se jim nedá věřit. Tohle si měli tvůrci trochu
lépe pohlídat a lépe zachytit ty motivace a chování Mei v předchozí epizodě. Ovšem Osha stále nevěří své sestře a tak dojde na boj a následné prohození dvojčat, což upřímně netuším, co tímto Mei sleduje, ale určitě to bude zajímavé chvíli sledovat, jak obě sestry jsou konfrontovány opačným světem než tím, ve kterým do této chvíle žili. Zároveň jsem zvědavý, jaké další kroky Sol podnikne a jak se seriál pokusí vysvětlit to, že by o Sithech v této éře neměl nikdo vědět. Je pravda, že každý Jedi, co viděl Sitha tu mimo Sola, umřel, takže je otázkou, zda Sol nakonec přežije a nebo ne a stihne řádu Jediů říct, co se tady stalo. Zároveň tu je ten Čmuchal, který je schopen poznat, že se Solem není Osha, ale Mei. Takže uvidíme, jak se to vyvrbí. Ovšem celkově jde o vynikající epizodu, která mi dala konečně to, po čem jsem roky toužil a vysníval si to. Tohle bylo prostě něco, tohle bylo Star Wars a tohle byl potenciál těch jiných ér než Skywalkerovy saga. A opravdu zásadně to obnovilo mou víru v celý seriál a budoucnost Hvězdných válek. Takže doufám, že dál už to bude jen takovýhle banger jako dnes a že to nebude tak kvalitativně kolísat jako v předchozích epizodách.